Takže ahoj, já vás vítám u 6. dílu našeho let's playe ze hry Sherlock Homeless a Diablové ze střev od domovnice. A můžete vidět, vážení přátelé, že se opět ocitáme tady na tomhletom našem krásném, vole, prvorepublikovém balkóně, kde jsme si minule na konci vlastně 5. dílu promluvili tady s touhletou pobuchanou, vole, sousedkou, co tady po nás, vole, jde jak slepý po vypínači. Jo, a dneska budeme pokračovat teda dále a sice se budeme vloupat společně s Watsonem do tady toho pracovny, vole, Boba Marleyho. Takže já tady pootvírám ty dveře, vrátím se tady k tomuhle tomu Watsonovi, jo. Ten už nám to tady zatím kecá. Že se tady přestrojovat, ty vole. Navštív kliniku tropických nemocí, Ježíši Kriste. No, to to zas bude. Tak já se tady jdu přestrojit, vole, jestli tady mám nějaké, vole, tropické oblečení, jo. Nevím, co se tady mám, vole, sestrojit. Vole, sportovní oděv to asi ne. Něžný běžný oblek, ne, vole, něžný. Tak tady v tomhle tom batmanovském, vole, půjdeme. Oděv námořníka to asi tež ne, župan, ležerní, doktorský pláž. Asi takhle půjdeme, ty vole. Jo, poněvadž si myslím, že budeme tam se tvářit, vole, že nás jsme jakýsi doktor z hor, ty vole. Jo, ale my půjdeme teda se vloupat nejdřív společně tady s Watsonem do tohohle toho Boba Marleyho pracovny, jo, což bylo, tuším, že tady Marleyho slévárna. Jo, tam, vole, odlívá svoje jointy, kurňa, takže se tam půjdeme podívat. Pokud nevíte, kdo to je Bob Marley, tak já už taky nevím, ty vole, protože jak točím, vole, jeden díl za měsíc, jo, tak ono to potom časem jako zapomenete, o co tam vlastně šlo, jo, ale vím, že tam byl prostě v té slévárně, jo, že jsme tam byli před tím jeho kancelem, on tam, myslím, že s náma nechtěl mluvit, nebo co, ty vole, už si to fakt moc nepamatuju, o co tam vlastně šlo. Tak, prostě ty se, jo, především ani nedutejte, ty vole, nebo tady dutat, ty vole, ty tady netutej, kurňa, tak, co tady máme. Jo, tady zas máme tady tyhle ty. Už jsem použil jedničku, dvojku, tak teďka zkusím trojku, vole, jo, zasunout. Počkej, jak se to dělalo? Jo, takhle, tak to bylo opravdu velice. Vždy už to mám, ty vole, ne? Vytáhnout. Zasunout. VS posunout, aha, počkej. Jo, tak to, ty vole. A teďka zase tady toto, ano. To je takzvaný, vážení přátelé, dozický zámek, ty vole. Jo, tady posouváte různé lamely. Tak, vlezli jsme dovnitř. A myslím, že teďka půjdu tady do toho zaprděného kanclu v tomto doktorském oblečku. Jinak, vážení přátelé, toto je pravděpodobně teda předposlední díl, poněvadž si nemyslím, že by se nám... Aha, pevně zamčené, musím se tady podívat svým sokolým zrakem, kudy bych tu mohl vlézt. Tak, tady máme jakýsi, vole, kladkostroj, vole, na naší domovnici. Přesunout doprava. Aha, přesunout doleva. Jakýsi zvon. Počkej, ty vole. Co to vlastně jako porábat? No, odejít. A co jako tady, ty vole? Téčko. Jo, to mám asi vyšplhat nějak tady po tyhletých řetězech. Peklo v řetězech. No, dobré, prosím tě. Řve tu jak naše domovnice, vole, když se pere s duchocema v Kauflandu. Dobré, jak tu mám od... Ježíši Kriste, jak tu mám od toho odstoupit? Odstupuj od smlouvy, ty vole. Ne, on se ta... Já to musím dotlačit až někde do hajzlu. No, hůra, konečně jsi to pustil. Tady nevím, to je to docela složité, to tady zas bude. A ještě se podívám. Se podívám, co tady je. Jo, počkej, tu jsou různé páky, ty vole. Jaké si páky tady máme, kurňa. Dobré. Jo, tady je ta klícka. Spustit nahoru, dolů. Ježiši Kriste. No to jsem asi... To už jsem tady asi nějak... Zadupal, ty vole.
Tak, tady tuto tu klec, tak odejít. Myslíte, že toto je cesta z města? Jestli na to, na to nevylezu, ty vole. Tečko, co tady mám ještě? Co tady mám ještě s tím porábat? Počkej, tak tady zkusím to ještě. Co to tady udělá? Zkusím až úplně tady, vole. Tady hodí ten, jo, to je jakýsi řetaz, jsem tady stáhnul. No to je paráda, ježiši Kriste, to zase tady jakési pucle. Ještě tady jedna páka, pojďám se, co to tady bude dělat. No. Tak, přesunout, aha, to je jakýsi plot, ještě. No to je výborné. Tak tu jsou jakési dveře, vole, jakási branka, vole, tady pojízdna. Jsme tady přesunuli. No. Čekaj, a tady ten řetěz by to aj možná měl být. Ten řetěz by tu možná měl být nad tím balkónem, ne? Čekaj, to je už, počkej, balkón je tu, no, to si myslím, že takhle by mělo být. Jo. Čekaj, co tady? Tu ještě, já se tak jakoby mátně jenom velmi pamatuju, jo, tady, že tady jedna páka, ale to asi nebude ona, to je jakási výhybka. Ne, to mi tady přetáhlo tyhle ty točny, ale to jsem teda nemyslel. Ještě si tady dám ten sokolí pohled. Jo, tady je ta páka. Tady je ta páka. No jo, dobře, ale jak tam mám k tomu vlézt, ty vole. Jo, tady, tak do okola tam půjdu. Tak, super. Vyzkoušáme. Tak. A dáme to úplně tady na konec, no. A teďka myslím si, že můžeme už tady vylézt. Jo, tady, tak. Teď už to, jo, teďka už šplhoceme nahoru, výborně, tady po tyhletých rýnách teďka tady půjdeme. Jo, teďka jenom hlavně tu zase nespadnout. Jo, pomocí kvečka se vlastně teďka už můžeme se přepínat na toho vocna. Ale já si myslím, že ještě máme, jo, že máme jít ještě k tomu žebříku, až tam asi. Dobré, ale mrv se, ty vole, doufám, že to tu je nějak aspoň trošku přidržováno, že nemůže hnedka spadnout při sebe menším, vole, tady škobrtnutí, jo, on se tady, vole, zase točí jak špagety na vidlíšce tu na tom. Dobré, vylez nahoru, prosím tě, no. Jo, a teďka už, vole, tady nevím úplně kam tady mám, jo, tady, pojď, ne. Ježiši Kriste, tady byl ještě, myslím, jeden žebřík někde na druhou stranu, ty vole. No, já to zkusím tady přelézt na to. On je, myslím, tady, ty vole. Jo, tady je ten žebroň. Tak, jo, výborně, to ještě jsem tady jakž takž to. A teďka myslím, že mám se přepnout na toho vocna už, poněvadž tady už vlastně není kam jít, jo. Takže já se přepnu, ano, přesně tak, tady na toho vocna. A teďka se tady muselo nějak tady přesunout tu kysňu. Ale teďka nevím úplně přesně kam, jestli tu k té. Ne, počkej, já jsem to tady udělal blbě. Tady ta klec měla být na tom. Takže ta klec se ovládala, myslím, že tady touhletou pákou, jo. Vysunout nahoru, ano. Takhle, dobře, to stačí. A to se nějak vyjede až úplně do hajzlu. Tak, a teď myslím si, že ta klec měla být na té kysi. No, zkusíme to. Tady to je taková docela složitě vypadající hádanka, ale tuším, že už jednou jsem to nějakým způsobem tady řešil, jo. Takže já to tam zkusím to tam vrátit zpátky. A dát tam tu klec na to. Dobré, neřví tady, kurňa. Jakýsi hipster, ty vole, zase.
Tak teď to tam vrátím zpátky, tu klec. Myslím, že to mělo ležet na tom, ta klec, no. Tady tohle tou druhou pákou to bylo, tuším. Jo. Ta klec byla na tom, no. Tak výborně, jo. A teďka vlastně... Teďka to tam odjelo někam do řítí a ten Holmes si myslím, že může přejít. Takže se přepnu. Přepnu se, ano, přesně tady na hipstra Holmese. No. Tak a teďka zase. Teďka zase jsem v řítí. A to si myslím, že tady. Tady ještě teďka nemám lézt. No, tady myslím si, že. Myslím si, že ne, takže se přepnu na tady toho Šulína a teďka asi myslím, že už teda mám zase tu kysňu přetlačit a jo, to jede i s tou klecí, jo, nech si ty keci, jo, takhle a teď se to mělo, myslím, dotlačit tady někde tady na tu druhou řadu, aby on zase mohl přejít tady, tak zkusíme to takto. Jo. A čekaj, kde je ten vozejk, který mám takhle. Tuto zatlačím sem. No, tak tam vlez, ty vole, se ti nechce do roboty, co, kurňa? Ty jsi jak naši, vole, spoluobčané. No, ježiši Kriste. Vrž je to, kurňa, jak postelo domovnice. Tak, teďka si myslím, že se to má zase přepnout. Jo, se přetočí takhle. To už jde, vole, jak by to tam bylo, vole, namazané tukem. Jo, to už se otáčí prostě. A teďka to mám, myslím, tady dát až tady k tomu. No, to už ani, dobře, stůj, to už dál, myslím, že ani stejně nejde, ale radši to nebudu riskovat, tak a teďka vlastně ano, přesně tak, se dostanu tady s tímhle tím hipstrem doktorem, vole, na tuhletu, onu, ale tady Watson, I need your help, ale tady už, Watson, I need your help. Myslím, že to ty vole tady půjde. Aha, jo, já musím ještě dát, jo, já totiž nemůžu zase přes ten plot, ty vole debilní. To se myslím dělalo tady touhletou levou pákou úplně. Ovšem jestli tady projdu, no samozřejmě, že tu neprojdu. Jo, zavřeli jsme zase u dvířka, to je dobré, jedna z nich dost ulice, vole, nevidí. To je tež fajné, vole, oni tady jdou úplně do hajzlu, jo. A nechají to tady, vole, fajrovat, jo, celou noc, kurňa. Tak super, teďka už můžu jít až tady, no. A teďka ty vole, jo, tam do těch mříží, myslím. Akorát, že musíme fakt dávat, ne, hlavně tam nespadně ty šulíne. Musíme dávat Johana Sebastiana bacha, ty vole. Jo, ježiši Kriste, já jsem to odsunul málo. Dobré. Dej to ještě tak, no, super, výborně. Tak, a teďka, tady s tímhle tím Holmesem půjdeme, no ty vole, ale tady to bude teďka, jo, takto. Ježiši Kriste, udrž ukaz té rovnováhy v označeném prostoru a vyhni se smrtelnému pádu, ježiš, no to zas bude, ty vole. Ježiš Maria, no, to opravdu. Dobré, ale dí, ty vole, jako tady toto sledovat, kurňa, ještě do prdele, vole. Ne, tak. Ježiši Kriste z Nazaretu. Já nevím, jak dlouho to jakoby vydrží, aniž bych to tam jako. Dobré, tak. Kurde, s tou myší tady, ty vole, to tady udržovat, ty vole, to je horší než, vole, držet moč, vole, u prostatického důchodce, ty vole. Dobré, zález tam už, prosím tě. Tak, ježišmarja, děkujeme. Tak, a co teďka tu s tím mám porábat ještě? Jo, kliknou na řetěz asi. Balkon ve dveře jsou otevřené. No, to je výborné. Ježišmarja. Zhoupnou dopředu, zhoupnou dozadu. Tak. Pořádně to rozhoupeme. A jak tam mám potom skočit, jako. Šipko, ne, vole, ale kliknutím myší. Jo, tak.
Ježiš, já jsem to prosral, ty vole, bo to se zase k féčkem musí. No. Tak ještě jednou, tak zhoupnu dopředu. Jo, ačko. Ježiši Kriste, tak nemůžete to nechat vyhovada na jednu klavesu. No, děkuji vám, milost pane. Nejdřív kvéčko, teď zas ačko. No, super, konečně jsme se tu dostali, vážení přátelé, po půl hodině. Umění mechaniky, získali jsme dalšího achievementa. Tak, výborně. Teďka musíme ještě jít pustit tady toho Šulina, tady někdo tady má vole v kanclu, vole majskou pyramidu, to je opravdu velice zajímavé, jo. Teďka ty dveře už jdou otevřít prostě úplně v pohodě, nevím kde je ten Šulin. Já na něho radši seru, ty vole. Tak půjdu se podívat, co tady má vole za bordel na tom stole. Jo, už nám to tady světelkuje, takže tu mám asi něco hledat. Jo, tady jakási vyražená deska z plotu. Dostanete po vítečem. Jo, to je jakási čestka, vole. Nádherný nůž, ty vole. To je tak, vole, srp na trávu. Jo, stůl už asi proskoumání, půjdu se pojat, co tady je, vole, za tady tuhle tu mrtvolku. No tak zřejmě, vole, tam přijde asi strčit klíč, ty vole. Ukuj majský nůž, ty vole. Nebudu kůd, vole, akorát tak maximálně píkle, ty vole. Ukuj. Ty jsi taky uchuj, ty vole. Tak co to je tady? Totožná tematika, ty jsi teď celá tematika. No, to je výborné. Tak, jak tady mám kůd, co si. Ještě tady, co si tady probleskávalo, tady jsem tu viděl. Tady u tohoto stolu. Jo, počkej, to není u stolu, to je tady na tom. A co tady ještě je? Sekej si ty, toto ne. No dobré, jak mám tady, co si kůd, ty vole. Marilové nárazí pozor s vytlačeným tvarem majského nože. Ukud majský nože z jeho... No to nevím, jak to mám udělat, ty vole. Jo, aha, počkej. Když my jsme vlastně v tom, kurňa. V jakých si vole tady... Vítkovické slévárny, tak já se tady půjdu podívat, jestli tady nemám něco, nemám nějak používat tady tyhle ty one, jako jenom půl hodiny nám zabralo dostat se do jednoho prochcaného kanclu. Tak, pokračovat. Aha, já do toho musím vole jebnout tu v pravou chvíli. Jo, výborně. Aha, to je pravé vole, soráč, jsem si nevšim. No, ne! Ježiši Kriste. Tak, přidržet, pustit. Pravé. Až příště nebudete vědět, kterou rukou si máte na záchodě vytřít. Brdel, volte pravici. Tak, otáčet. Výborně, a co tu s tím mám jako... Co tu mám na tom vidět, ty vole? Doufám, že bude pasovat, no tož to já taky doufám, kurňa. Tak si to zastrč do prdele, jo, a jdeme nahoru tady. Bernard Marley, vole, Bob Marley ofice. To je sexy nejvíce. Tak. Ježiši Kriste, to tam zajelo, ty vole, jak vidle do psa. Tak, odevřeme tady tuhle tu pyramidku, jo. Tady už na nás... Jakýsi Tecun Umána, ty vole, to jakéhosi Umána, to vypadá jak jakási restaurace, vole, Umána, ty vole. No, samozřejmě, cigáni už byli i tady a ukradli tady, vole, kus jakési sochy zas. No. Ještě se pojám tady, co tu je. Jakési budíky. Tady trezoriáš. No je zamknuto, vole, ne, tak ne, myslel jsem, že bude odemknuto. No, tož, a co jsi čekal, kurňa? Tak, co tady je ještě dál? Tady je Watson. Co tu máme zase? Ještě tady s tímhle tím porábat. Tu je jakýsi obrázek to jakéhosi globusu. Jo, výborně. Nevím, co tady mám ještě víc vyhledávat. Tu už asi nic dalšího. Aha. Globus je duty, možná by se dá nějak odevřít. Aha, počkej, teď jsem to tady nějak...
Teď jsem to tady nějak rozpohyboval do všech tří výškových úrovní mechanismu. Tady tyhle ty ozubené kolesa. Někdo to tady porozbíjel lehce. Tak už se to tady otáčá. Jak jakási káča, to asi přijde sem, no. Ještě tady jedno koleso. No ale to nepřijde sem, ty vole. To asi... Kam si to mám dát dořídit tady s tímhle tým? Ještě něco tu je, bo já to mám docela potmě tady. To tu otáčí, ještě tady jakýsi řetaz. Tady nemám nikam napnout. To asi, počkej, tady ještě je. Tu ještě jakési kolečko. Ale to asi má otáčet právě tady tímto. Zkusím sem. Ne. To taky ne, tak to asi bude tady. Ne, taky ne, ty vole. Tak tohle? Já jsem zase celé rozebral. Ne, taky ne. Zkusíme to. Ne, to je taky blbé. Tak to polož. To jsou asi všecky tady takové, no. Do prdele s tím. Tu jsou tři, tu je jedno, někdo to tady krásně rozebral. No, tak nevím, co tady mám. Které tu mám nasadit. Toto nejde. To se točí. To jsem tu všechno zkoušel, kurňa. Ne, to tu taky nejde. Ale tady asi nějaké, které já ještě nevidím, tyhle. Počkej, ale tady to by tu mělo jít, ne, kurňa? Na to. Ne, proč to nejde? Ty vole. No to je v prdeli, vole. Co tady to? No to je asi krávovina. Jo tak, možná, že to mám dát na to. Tady toto. Jo? Milý Oto, protože to asi je moc daleko. Možná teďka, že to půjde. Nepůjde, vole. Zkusíme to potom ještě odebrat jednu tu podložku. Ne, to taky ne. A teď toto. Ne, taky to nejde. Já zkusím dát tu jednu podložku pryč. A teďka to tam nasadit. Ne, vole. To tady hovno dělá. Se to jenom dívám na kraj, jestli na... Jo, počkej. Ne. Nevím, dáme přeskočit, jo, já si to přeju přeskočit, bo nevím, jak bych to tam dal, nechce se mi tu zase s tím kole půl hodiny dupat, jo, tady s nějakýma ozubenýma kolama, jo, dívejte se na to. Jo, to je ta socha, co vrhla ten oštěp, ty vole. Tak možná, že fakt přece jenom, kurňa, tady tyhle ty jejich zhulenecké teorie, opravdu, tady něco... Fyzické schopnosti ne, majský kalendář ne. Jo, to se spojilo tady. Tetsun Umana byla v klubu byla ve skutečnosti automat. Na to automat znám tolik přesným. No ne, tak teď jsem to teď viděl, ty vole. Že to je přesné. Tak a stoupy ještě tady. Nevstoupil do chrámu, ne. Majský kalendář ne a fyzické schopnosti též ne. Takže to nic. Jo, teďka se to tady nespojuje. Příležitost. Ne, teď se zase, a já si myslím, že ten automat, že to jakoby má tady s tímhletím, co dočinění. Jo, akorát, že mi tu prostě ještě chybí mi tady jakási, vole, další stopa. Tak pojďme se, co to tady roztřískalo. No to je akorát bordel, vole, tak navalený. Počkej, tady máme zase jakési sokolí zrak, jo, kovový předmět. To je jakýsi klíček, vole, pod tím. Tak, klíč od sejfu, no super. To jsem rád, že, vole, nebudu muset ještě tady ozubené kolce sejfu nějakým způsobem. Dobré, prosím tě, tak teď máme klíč, tak to tam nacpí, no. Otoč tady týma pákama, no. Odevří dveříčka. Jsem zvědav, co se tam najdu tady za krámy. Tady jakýsi krám něčeho, ty vole. Tady schovali, vole, před... No, ano, přesně tak, ty vole. Tady schovali před spoluobčanama. No, otevřeme, to tam bude určitě nějaký...
Nějaký krám zase uvnitř ještě. Dobré, prosím tě, nemluv tady o jakési rekonstrukci a pojď se, co tam je schované. Tady jakýsi osraný vle zápisník. Jo? List z Bobova deníku. Vím, že právě já jsem tím vysmoleným. Tecun Uman si přeje, abych byl vykonavatelem jeho vůle. Ježiši Kriste, co to je, ty vole. Tecun Uman, to si určitě, vole, přeje kurně jakási socha, aby byl jakýmsi vykonavatelem. Pověrčivost. Majský kalendár. Tak, co teď tady zase bude? Vysmolený? A nebo strach z kletby? Já si myslím, že toto, ne, ty vole. Ne, to se zase tady s tímhletím krámem, vole. Tak je to teda vyvolený. Jo, lepší zůstanou, kurňa. Tak, a co ještě tady máme? To už tady s tímhletím zase nekoresponduje. Tak, počkej, ale teďka ještě... Teďka, jo, tady ještě jakýsi papírus, nebo co to tady je, ty vole. Jakási Guatemala, no. Tak to je taky kovová mapa. Jo. Lze to k něčemu přichytit, můžu si to píchnout do řítí. Protože já si myslím, že ta mapa je potom u mě doma. Hranatý kus mapy lze použít. Takže... Počkej, a teď myslím, teď máme jít do té nemocnice, nebo... No ne, asi, ještě asi tady půjdeme. Pojďme se tu pojít, no vážení přátelé, jako vypadá to, že tady toho je před náma ještě dost, takže já to tady nějakým způsobem ještě dojdu tady k něčemu, jo. Myslím si, že teďka zkusím tady tuhle tu mapku, jo, a podíváme se. Ne, do prdele, to se mělo zasunout asi do toho globusa. Ježiši Kriste, no, teď zase to bude se, vole, půl hodiny načítat, tak ráno příštího dne, no, super. Ta mapa, to asi není tady, tahle ta mapa, no já to zkusím, ale myslím si, že ne. No, přesně tak, to bylo asi, tam už, aha, no já jsem to asi posral, tak zkusíme tady v tom klubu, tam byl, myslím, taky ten globus, co si tak matně pamatuju. Uvidíme, jestli... Doufám, že jsem to nějak neposral, ty vole. A to by mě snad tam přidrželo, jo? Kdybych ještě neměl nikam jít, by mi to řeklo, že ještě není ten správný čas. Ale myslím si, že to bylo... Ježíš, brzy, že to ty si slyšel, vole, tady jakési prdy, vole, tvých sousedů v noci. Tak, odevř to. Doufám, že to tady bude. Jo, je to tady, kurňa. Dobré. Jo, a tady to přijde příšpendlí, tady to... Ježišmarja. To se mi, vážení přátelé, teďka ulevilo, ty vole. Až jsem si tady z toho pšouknul, vole, do slipu. Dívejte se na to. To je mechanický zázrak tady. Poslední část krámu stále chybí. A co tady jako mám s tím robit, ty vole? No. Precizní, kurňa, jak, vole, jsem stříhal ve vystříhovánky v pracovních činnostech, kurňa, na základce ještě. Tak, teď nás to vyhodil kajsi do řítí, takže si myslím, že ještě tady nemám jakoby nic tady dělat, ale půjdu tady navštívit ještě tady tuhle tu nemocnici, jo, poněvadž převlečení už jsme, jo, takže by to neměl být snad nějaký problém. Tak, super. Až se to načte. Tak. This should be the right place. Zdravím, pane, ty vole, tu jsem místní, vole, doktor. Dr. Watson, may I help you? Hello, doktor Watson, co to mele, ty vole. Já jsem homeless. Ježiš, můžeš čumět na mě, když s tebou mluvím, ty hovado, vole, fusaté. Nemůžeš, vole. Stají, vole, stají, co to tady je, vole. No. Výborně. Jsou jakési časy, obilné klasy, jakýsi reporis tu jakýsi. Ještě toto. Jo, počkej, tady jakýsi. Ano, no tož dobře. A co jako? Co jako, má se tu z toho posrat?
May I help you, no. To je opravdu krásná nemocnice tady, skutečně. Tu se všichni chodí, vole. Počkej, tady jakýsi chlápoš, ten by vám tu mohl pomoct. Ne, tak ten nám nepomůže, vole, v ničem tady. Tady je další. No, tož ten vypadá skutečně, ty vole, jak by ho domovnice napadla skrz posledního plata vajec. Pan Byron, ty vole, to byl jakýsi prokletý básník, ty vole, si myslím, že to byl jakýsi Byron. On tak strašně chlastal, ty vole, jak náš domovník, o tom jsme se učili na střední, ty vole. Tak, teďka si ještě půjdu prohlédnout, no já si myslím, že potom, tak, že potom bychom to tady mohli už nějakým způsobem uzavřít, zase tady tenhle ten díl. Tak, rudé skvrny na krku. Bez poutám v řetězech, známky choroby, no, vypadá to jak od řetězu, ty vole. Tak, pokračujeme dále. Také si špinavé rukávky, jo, tady další od řetězu. Rudé skvrny na zápěstí, no, to si myslím, že furt to samé, ty vole. Žluté nehty, pach opia, opiové doupě. Tak, co to tady máme ještě? Také si střevíce, ty vole. Zalidně na tržiště, já bych spíše to popsal dvěma slovy a vy určitě jistě víte jakými a ty dvě slova jsou plné hoven. Tak to jakýsi mrazák, amputovaná pravá ruka, potvrdit profil, jo, je kompletní, výborně. Tak a co nám to tady to, jakýsi Albeit macht frei, ty vole, je mu 45 let, je archeolog. Dobře, a co si tady s tímhle tím zjištěním mám jako počít, ty vole. Aha, půjdu ho tady, vole, vyspovídávat. No, položili bychom vám několik otázek, ovšem, pokud budete schopen na to odpovědět s vaší botou plnou hoven. Budeme si roven, ty vole. Tak, nikdy jsem neopustil Londýn. Klíč od klubu, povolení k prohlídce, majský kalendář, fotografie z klubu, listy poblíž těla. Fotografie z klubu, myslím, že to bylo. No, přesně tak. Ježíši Kriste, co dělá ten šulín? No, to bych taky prosil, abyste se uklidnili. No, jsi doktor Brunt, vole. Dobré, počkejte tady, no. Super, čumí zas na to, kurňák. Bacio do lékárny. Tož co podnikneme tady, vole, prošmejdíme mu to tady, ty vole. No, přesně tak, ty vole. Prohledáme mu tady jeho playboy, z kterého to tady má roku, ty vole. Už vám to tady ukazuje přesně, co tady máme dělat. Adresa je prakticky nečitelná. Jo, kliny pických nemo. Pro pana Biro adres Oak Street, ty vole. No, super. Dostavte se prosím častě z rána, ty vole. Tu jsou jakési zápalky, jakýsi čínský tabák. Dobře, a co tady jako máme? Co tady máme ještě dál dělat? Tady tenhle ten zasiflený, vole, ten? Jo, Christiani Valace Bros. Tak, cirkusový leták, výborně. Tu jsme stále zde, tak když si řekl, že máme na to čekat, tak máme na to čekat. No. Super, ty vole. To jen tak, vole, odejdete z nemocnice a necháte si tady svoje věci, no. Arbeit, vole, si uprdnul tady. Dobré, ještě se pojáme na... Já si myslím, že teďka bychom ho ještě měli jít hledat, jo. Ano, přesně tak, vyhledej Arbeitu v Doom. Tak já se půjdu pojít tady na naši mapandu, teď už si myslím, že je to správně, jo. On se pak dlouho točí, no, ke 35 minutám se to už blíží. Takže já vyhledám tady tenhle ten Arbeitu v Doom, vážení přátelé, a myslím si, že tady s tímhle tím bychom to tady mohli ukončit, poněvadž si myslím, že to bude ještě trošku na dlouho tady tenhle ten případ, jo, takže to zase příště, jo, ale uvidíme, jak to bude ještě dlouhé, poněvadž pokud by tady už o tenhle ten díl nebyl zase nějak extra velký zájem, tak příští by opravdu byl už teda poslední sedmý, jo, což jsem tak nějak v úmyslu měl, jako by točit to tak dlouho, ale pokud budete mít ještě zájem, tak, pokud budete mít ještě zájem, samozřejmě, tak není problém, jakoby,
tady v tomhle tom pokračovat, ale samozřejmě, jak říkám, pokud by byl tady o to zájem. Aha, to se tady, vole, přiblížilo samo, já jsem jenom pohnul trošku myší. Dobré, vrautě mi genius. Dobré, o Oak Street. Jo, ale to tady ještě mám hledat, no tak Brook Street to bude asi zřejmě. No. Já si taky myslím, že jsme to nalezli, vážení přátelé, jo. A my se, myslím, můžeme vydat, nebo nevím, kam se tady mám vydat, poněvadž... Nevím, kde tady je ten Oak Street, ale to myslím, že tady je kousek ode mě, ty vole. Jo, ale tam už se teda vydáme, jo, příště. Takže pokud se vám tady tenhle ten díl líbil, tak já vás poprosím o like a komentáře. A pokud jste zvědaví na další videa z mé tvorby, nebo chcete zůstat se mnou nějakým způsobem ve spojení, tak vás poprosím o zanechání odběru či zapnutí zvonce a samozřejmě o dokoukávání videí až do jejich konce. A to už je pro tenhle ten díl všecko, takže vy se mějte krásně, opírejte se o sloup jak buzerant, skládejte básně a ahoj.